Mé jméno je Štěpánka Juránková a provedu vás podcastem Expozitář o využití 3D technologií. Dnes tu mám dva hosty ze společnosti Robotvin, tak bych vás chtěla na úvod poprosit, jestli byste představili sebe i vaši společnost. Takže, já jsem Petr Krařábek, spolupracuji s firmou Robotvin. Já jsem zodpovědný za hardwareový design, respektive tu mechanickou část. A kolega představí pak svoji roli, každopádně firma Robotvin se zaobírá automatizací malosériové výroby, kdy pomáháme firmám generovat programy bez toho, aniž by potřebovali mít externího, případně interního programátora. Robotického programátora, ano. Děkuji. Tak, mé jméno je Daniel Řehák, já vlastně v Robotvinu pracuji na pozici, že zajišťuji certifikace, elektroniku a vlastně výrobu. To teda na výrobu u nás je tady víc, ale já jsem ten, kdo nad tím má tu zodpovědnost. A můžeme na další otázku. Tak jestli bych vás mohla poprosit, abyste přiblížili tu počáteční situaci, co vás vedlo k tomu, že jste zvažovali zavedení 3D tisku do výroby, respektive tu zakázkovou výrobu. Jaká byla situace? Situace byla taková, že my jsme měli nějaký prototyp toho našeho zařízení, od kterého jsme měli nějaké očekávání, včetně našich zákazníků, kteří měli očekávání, a to konkrétně byla právě certifikace do výbušného prostředí. Měli jsme teda nějaký prototyp, který my jsme si vyprototypovali u nás na tabletopové tiskárně a narazili jsme pak samozřejmě nevyhnutelně na to, že potřebujeme to v nějaký průmyslové verzi s nějakým průmyslovým materiálem, v průmyslové kvalitě tisku a s tou škálovatelností. A na základě toho jsme se právě obrátili na firmu MK. Přesně tak, se kterou jsme se seznámili na veletrhu. A jak to potom probíhalo? Byly třeba nějaké, byly tam třeba nějaké jakoby, strasti, kterými jste si procházeli třeba po stránce materiálu nebo něco takového, co jste museli vylaďovat? Tak my jsme vlastně ze začátku s experty z MK vlastně vytipovali možné ty materiály a tu metodu tisku. My jsme nakonec šli vlastně tou cestou FDM, což je, že se to tiskne vlastně přímo jako z tiskové struny. Z té struny se ten plast nažaví na nějakou teplotu a z toho se dělá ten model. A vytipovali jsme takhle vlastně dva materiály, které by mohly být vhodný. Jeden měl lepší tepelnou odolnost, druhý měl zase lepší vlastně odolnost vůči nárazům. A udělali jsme nějaký prototypy, ty jsme si vlastně, když tak řeknu, jako obouchali, jo? Udělali jsme si mechanické zkoušky a to, co pak vyšlo líp, tak to jsme vlastně vybrali. A to bylo co tedy? To byl nakonec Ultem 9085, jestli se nepletu, což je tento. Původní byl Ultem 1010, ten nakonec neprošel právě, respektive jsme se rozhodli, že upřednostňujeme mechanickou odolnost před tou teplotní, takže jsme použili jsme tohle a nakonec jsme skončili u toho Ultemu 1010. Vzoreček. Doufáme, že máme ty čísla správně. Jo, věřím tomu, že jo, ale... A splnilo to tedy nakonec vaše očekávání? Vzhledem k tomu, že jsme nakonec úspěšně prošli certifikací. Jakožto první firma na světě, aspoň podle toho, co víme, nepodařilo se nám nalíst někoho jiného, kdo by vlastně měl tu certifikaci do výbušného prostředí s tím, že vlastně ten závěr je z 3D tisku, tak si myslíme, že ano. Můžete klidně ukázat ty zařízení a nějak popsat blíže? Určitě. Abychom vůbec věděli, jako, o co se jedná, co to umí. Určitě. To celkové zařízení, respektive to zařízení jako celek vypadá takhle. Říkáme tomu senzorická jednotka, kde vevnitř jsou nějaký vizuální senzory, nějaký další senzory. Tato zařízení se pak nasadí na nějakou lakovací pistoli, kterou má zákazník. Tohle je případ mokrý lakovací pistole, může být prášková, případně to může být i jiný zařízení. To se do sebe nasune, dá se to většinou nějakému operátorovi, který tam tu práci provádí manuálně. On ten pohyb předvede tak, jak by to normálně lakoval ten díl,
a my automaticky pak vygenerujeme program pro jejich konkrétního robota a následně ten robot vlastně udělá stejně zbylých 99 kusů nebo prostě tu sérii, kterou vlastně naučil ten pracovník. A ještě bych možná dodal, že vlastně tohle zařízení, tak tady vlastně ta medová krabička, kterou vlastně vyrábíme ve spolupráci s MK, tak ta má tu certifikaci do toho výbušného prostředí a vlastně ta se tímto dlouhým kabelem připojí k této krabičce, která nemá certifikaci do výbušného prostředí a zůstává mimo tu nebezpečnou zónu a to je vlastně výpočetní jednotka, která vlastně zpracovává signály z této senzorické jednotky a vytváří pak vlastně ten robotický program. Vidíte v tom třeba ještě nějaké limity, nebo? Limity ve smyslu technologie nebo toho materiálu, nebo? Klidně, co vás napadne? Tak samozřejmě vždycky se člověk trošku pere s tou technologií, protože 3D tisk, tenhle, jak kolega popsal ten FDM, kde se to vrství, tak samozřejmě tam člověk musí řešit podpory, strukturu povrchu a má to tenhle ty neduhy úplně stejně jako tiskárna za x stovek tisíc až milionů, tak člověk se s tím pere stejně jako s tiskárnou za pár tisíc jako hobík. Protože je to stejná technologie, samozřejmě ty kvality a opakovatelnost jsou jinde, ale podpory, povrchy, to člověk řeší pořád. Takže nejde tisknout do vzduchu, musí se tam vlastně dát nějaká podpora, což teda v MK vlastně nám vždycky byli schopni doručit, takže to bylo vlastně dle té výkresové dokumentace, což bylo přesně to, co my jsme potřebovali. A bych možná ještě řekl jednu věc, a to je obecně problém vlastně u těch FDM tiskáren a to je vlastně to množství. Pro nás to dává smysl, protože my vlastně vyrábíme desítky kusů ročně, ale v momentě, kdyby jsme dělali tisíce kusů, tak by mnohem větší smysl dával třeba vstřikolis. A pardon, ještě jedna věc, třeba někde jsme měli ten povrch nedostatečně hladký, což jsme vlastně vyřešili tak, že jsme tam dali přídavek na obrábění a vlastně ve spolupráci s MK technologií jsme vlastně ten povrch obrobili, aby byl hladký a aby vyhovoval těm našim specifikacím. To jsem vlastně taky chtěl přesně takhle podotknout, to, co tady kolega načal, že vlastně to není jenom o tom 3D tisku, ale vlastně o kompletní výrobě, kdy vlastně začátek byl 3D tisk, následně nějaké očištění od těch podpor a pomocných struktur a právě následně dalším velice důležitým krokem bylo obrábění, kdy díky tomu, že kolegové jsou už jako velice zkušení a je to vlastně všechno pod jednou střechou, tak to bylo vlastně velice jako efektivní spolupráce jako u vás vlastně vnitrofiremně a nám vlastně už přišel jako velice hotový a dodělaný produkt vlastně dle těch našich specifikací. A díky tomu vlastně, že kolegové jako ví, co dělají, tak v průběhu toho procesu jsme vlastně i vylaďovali konkrétní nějaký konstrukční uzly, kdy kolegové právě od vás jako přišli a zjistili, že tady tohle se tiskne docela blbě, pojďme to udělat úplně jinak a pak to obrobíme. Různé díry a plochy, tak přesně takhle jsme řešili, takže vlastně se nám spolupracovalo z tohohle hlediska vlastně velice příjemně, že jsme měli tady tohohle jako výrobního parťáka, že to celá ta tíha toho procesu jako nestála jenom na nás, ale měli jsme takovýho jako sparring partnera v tomhle tom. A do budoucna je ještě nějaká třeba oblast výroby nebo konkrétní produkt, pro které zvažujete začlenit do výroby 3D tisk, nebo jste nad tím ještě nepřemýšleli? Nebo? My využíváme 3D tisk docela hojně, jenom jiný technologie. Tahle konkrétní krabice je taky vytisknutá, ale jinou technologií. Takže já si nejsem jistý, jestli teď budeme zavádět něco, co by vyžadovalo taky 3D tisk. Ale jinak využíváme 3D tisk různých technologií hojně. Tak. A máme tam právě ten požadavek na tu modrou, což je to náročné. Je to složitý. Tak jo, já vám moc děkuji za odpovědi. No co? Děkujeme. Krásně, nashledanou. Naschledanou. Nashledanou.